A tak jsem si říkal, co by měla být večer ta výzva, protože v podstatě ráno jsem vnímal, že je to tak nějak uzavřené, ukončené, ale mluvili jsme o tom, že Ježíš vyvolil učedníky proto, aby na prvním místě byli s ním a potom následovali další věci, aby je poslal kázat, aby uzdravovali, aby vymítali démony, a aby sloužili druhým lidem. A na prvním místě je to, aby byli s ním. A já bych chtěl zmínit, uh, nebo řeknu to takhle, vnímal jsem, že, že Bůh dneska uh, chce udělat průlom v našich životech a možná v duchovním světě, a že nás se přivést do, do, nové svobody v duchu. A, takže možná, ne možná, ale věřím, že dneska určitě budeme, uh, budeme duchovně, uh, duchovně, bojovat a chci mluvit trošku o, o autoritě, kterou máme v Bohu. Uh, Nebudeme to číst, protože na to není čas, ale ve skutcích v 16. kapitole je všem nám známý příběh, kdy Apoštol Pavel sloužil Bohu a oni chodili v jednom městě a pravidelně se modlili a hledali Boha. A byla tam jedna žena, která jim byla neustále v patách a která prohlašovala některé věci. Prohlašovali, že jsou od Boha, že přišli kázat spasení, a nevím, jestli vy, ale já, když jsem poprvé četl tohle místo v Bibli, tak jsem byl pak udiven, že v dalším verši je napsáno, že když to Pavel po několika dnech nemohl snést, tak se otočil k té ženě a ve jménu Ježíše Krista napomenul toho démona a vyhnal ho z té ženy. My říkal, co to je? To vypadá jako, že má reklamu zdarma a on to prostě odmítne, protože ona prohlašovala, tohle jsou muži boží, kteří vám přinesli prostě spasení. Ale Pavel měl rozeznání v duchu. On věděl, čemu čelí. A tohle je důležitá věc. A já to chci vzít z té pozitivní stránky. Uh, ty a já máme autoritu, máme moc Ducha Svatého, máme moc nad démony, máme moc nad duchovní opozicí. A možná si to neuvědomujeme, ale my žijeme v duchovním boji. Máme tady nejenom Boha, který nás chrání, ale to neznamená, že jsme imunní vůči nepříteli, který na nás útočí. A ten tady je a ten je reálný. Stejně jako věříme v Boha, tak věříme, že je tady duchovní svět zlá, kde jsou démoni a kde je ďábel. A já to neříkám proto, že bychom se měli příliš o to zajímat, že bychom se měli strachovat, ale protože je to realita a my potřebujeme vědět, jak se s tím vyrovnat. Takže jsou tady negativní vlivy, které to přinášejí do, na, do našeho života a je to, jsou to věci, které se snaží vloudit do našeho života, vstoupit do našeho života a ďábel má jeden cíl, jako měl cíl u Pavla a to je zastavit nás, zastavit nás od toho, aby jsme naplňovali boží vůli v našich životech. Takže byl tady Pavel a Sílas a další lidi, a kteří se modlili, sloužili Bohu a přišel tady ten věštící duch, který se chtěl náboženským způsobem dostat do jejich života ve skutečnosti to bylo tak, že ta žena se chtěla stát součástí toho jejich týmu. A Pavel rozeznal tohodle ducha. To je něco, co nám Bůh chce dát, aby jsme rozeznávali věci, protože ne všechno, co přichází do našeho života, je z nebe. Potřebujeme vědět a rozumět tomu, že jsou věci, které jsou z nebe a které jsou jasně z pekla. A potřebujeme je rozlišit. Další věc, kterou potřebujeme vědět, je to, že to, že jsme Spravedlivý před Bohem, že jsme ve smlouvě s ním, neznamená, že budeme imunní od všech tlaků a útlaků a od všech útoků v našem životě. Žán 34.20 říká, že na spravedlivé přichází mnoha utrpení. V Novém zákoně jste četli, kdo chce žít zbožně, bude procházet mnoha těžkými věcmi. To je zaslíbení, které Bůh nám dal. My si bereme jenom ty pozitivní, ale potřebujeme rozumět tomu, že tohle je součást našeho života. Ale díky Bohu, že to tak nekončí. Protože Boží slovo říká, že spravedlivý prochází mnohými těžkostmi, ale Bůh je ze všech nich vysvobozuje. Amen. Že tohle je ta pozitivní zpráva, že možná budeš procházet těžkými věcmi, ale Bůh ti slibuje, že tě z nich ze všech vysvobodí. On slibuje to, že, nás ne, že na nás nepoloží větší zkoušku, než jsme schopni unést, ale že se zkouškou nám dá sílu a pomůže nám a dá nám východisko, aby jsme mohli projít všemi těmihle věcmi. Takže když přijde těžký čas do tvého života, prosím, neměň teologii o dobrým Bohu když začneš prožívat těžké věci, nezačni přemýšlet o tom, že Bůh se změnil, Bůh se nezměnil. Přestože prožíváš těžké věci, Bůh zůstává stále dobrý. A On se nikdy nezmění. On je, byl a bude dobrý. Haleluja. Co teda máme udělat? Někdy nevíme a jsme zmatení. Ale já tě dneska chci vyzvat, aby si rozuměl tomu, že máš autoritu ve jménu Ježíše Krista. Máš autoritu v moci Ducha Svatého. Ty jsi Boží syn a Boží dcera. A máš moc. Ježíš říkal, že máme moc šlapat po veškeré síle nepřítele. My máme tu autoritu a Bůh nám ji dal proto, aby jsme ji používali. To znamená, když, když, někdy, když někdy jsme pod nějakým útlakem, máme použít tuhle autoritu. Máme nečekat, jak to dopadne, ale přejít do protiútoku. Amen. A chci, aby jsme na to byli připraveni, protože tohle je situace, ve které byl Apoštol Pavel. Dál ten příběh pokračuje. Když vyhnal toho ducha, tak na každou akci je reakce. Oni je potom vsadili do vězení a víte, co se stalo? Oni uctívali ze síla sem, to je jedno z nejkrásnějších míst v Biblii, uctívali Boha, najednou se zatřáslo to místo, zemětřesení, okovy všech vězňů padly a lidé byli spaseni a tak dále. A máme tady dva, amen, haleluja, a máme tady dva případy. Jeden případ je, kdy ty se dostaneš do opozice, kdy jsou lidé, situace, které budeš muset konfrontovat. Budeš muset rozeznat duchovně a konfrontovat je. Stejně jako Ježíš, když přijel uh, uh, do, t uh, myslím, že do té Genezarecké země a přišel tam ten muž, který byl svázaný těmi, těmi řetězí a byl v těch hrobech a byl se, znáte ten příběh. A on přišel k Ježíši. A Ježíš nemohl jenom čekat ani nic nedělat, anebo začít chválit Otce. Haleluja, nebo něco takového. On mluvil přímo k tomu duchu a konfrontoval ho. A ty a já se někdy dostaneme do situace a potřebujeme být připraveni. A já mluvím dneska proto, aby to bylo povzbuzení pro tebe, abys byl připravený, že máš moc, že máš moc použít jméno Ježíš. Máš moc přejít do opozice a vyrovnat se s tou duchovní opozicí, která se tě snaží stlačit ve tvém životě. A pak jsou situace, kdy přicházíš do tlaku a nemůžeš s tím nic dělat. To znamená, že tam není nějaká osoba nebo viditelná věc, kterou můžeš konfrontovat. Ehm, co mohli v tom vězení dělat, že jo? mohli konfrontovat ty zámky, aby se, <laughs> se, aby se otevřeli, nebo nevím co, ale udělali tu správnou věc. A to je čas, kdy když není co máš konfrontovat, tak máš začít uctívat Boha. Netlačit na lidi, ale tlačit se k Bohu. A to je důležitá věc. Když se podíváme ještě když se podíváme vlastně na toho ducha, který, který, se snažil zastavit Apoštola Pavla, je to skutečně zajímavý příběh, protože ta žena se chtěla stát součástí jejich týmu, ale ten duch, to je náboženský duch, Pithon se jmenuje, a je to démon, který se snaží ukrást od věřících a hlavně od vedoucích církvy smělost, odvahu, vzít jim iniciativu. Je to takový duch, který se vkrádá je to náboženský duch, to znamená, že on mluví správné věci. Ona mluvila správné věci, ona říkala: tohle jsou muži, kteří vám přinášejí slovo spasení. To znamená, že to nebylo nic, co by bylo v nějakém rozporu, co se týká slov. Ale ten duch, který zatím byl, byl náboženský duch, který se snažil Pavla zastavit. A tenhle duch přináší do církve lhostejnost, přináší takovou apatii přináší znechucení, deziluzi, takovou e, prostě únavu, takovou skepsi. A tenhle duch se chtěl zmocnit Pavla. A ten cíl tohohle ducha je zastavit nás proto, aby jsme nenaplnili boží vůli. Aby jsme nebyli směli v tom, že, bu pardon, že, budeme kázat evangelium. Že budeme sloužit Bohu naplno a z radosti. A já vnímám, a když jsem se připravoval, tak vnímám, že tenhle duch Tenhle duch je silně jako duchovní mocnost nad, nad mnoha křesťany v téhle zemi. A nejenom nad staršími lidmi, ale i nad mladými lidmi. A můžeme to vidět, když je to, nějaký, je to takový nějaký stůd, který je někdy v nás. A vidíme to třeba při chvále. Řekneme, pojďme se modlit v duchu. A většina z nás, nebo skoro všichni, jsme naplněni duchem. Ale když přijde ta výzva, tak prostě my nejsme schopni nějak moc, anebo by se, jakoby se bojíme prolomit. Je to něco, co nás tlačuje neustále dolů. A to může být, to může být jeden z příkladů. A pak to může být postoj, postoj ke službě, k různým dalším věcem, sloužit druhým lidem a tak. Jedna věc je taková ta přirozená výzva, že máme ten ostých, taková ta, jak to mám říct, taková, taková tréma nebo takový ostý, nebo vždycky, když jdete dělat, máte udělat něco poprvé, co jste nikdy nedělali, tak samozřejmě musí, musíte to nějak prolomit. Takže je to přirozená věc. Ale já teď mluvím o tom, že zatím může stát i nějaký duch, který se nás snaží stlačovat neustále zpátky. A to je duch, o kterém mluvíme. A věřím, že to můžeme vidět na církvi. Že mnoho křesťanů, když s nima mluvíte, Oni mají nádherné srdce, oni milují Boha, oni dokonce mají dary. A já tomu říkám spící obr. Když mluvíte s takovým člověkem, tak si říkáte, proč už Bohu nepřinesl ovoce, které by mohl přinést. A já věřím, že to je proto, že ten náboženský duch se nás může zmocnit. A je to tak, že to je úplně nepozorovaně. Víte, jak to vypadá? Vypadá to tak, že my děláme všechny věci mluvíme správně všechny věci jako křesťané. Modlíme se správný modlitby, ale chybí nám moc. Chybí nám pomazání, chybí nám ta duchovní ostrost, chybí nám ta radost, chybí ta šťáva, ta vnitřní síla. A to je přesně, co dělá ten duch. A kdykoliv chceš povstat, kdykoliv chceš být agresivní v duchu, kdykoliv přijde takový ten svatý hněv vůči hříchu, vůči nespravedlnosti, vůči tomu, že vidíš, že někdo trpí a ty chceš povstát a chceš se modlit, chceš tím něco udělat, tak prostě uh, nemůžeš. A jediný, čemu se zmůžeš, je na ty náboženské fráze. O pane, prosím, buď milostiv a uzdravou, nebo něco takového. Já si s toho nedělám legraci, ale to je, protože to je vážná věc. A Bůh chce, aby jsme prolomili. Aby jsme prolomili do skutečného života s Ježíšem. V pomazání Ducha Svatého, aby jsme nezůstali jenom na té náboženské rovině, aby jsme nedovolili tomu duchu, aby nás chytil, aby jsme nežili jako správní křesťanci, kteří se naučí správný modlitby, správně mluvit, správně se tvářit, když přijdou v neděli do církve nebo na mládež, ale aby jsme žili skutečně v duchu. Amen. Aby jsme, aby jsme vysvobozovali lidi, aby jsme jim mohli pomoct. Aby jsme vymítali démony, aby jsme skutečně uzdravovali nemocní, ne že si to budeme jenom přát. Amen. Aby jsme strhávali duchovní mocnosti. Protože proto nám Bůh dal autoritu a moc. A ty a já ji máme. A máme ji co? Máme ji používat. A já vím, že mnoho z vás, kteří teď tady sedíte, tak je to pro vás nepohodlný. Je to trošku takový, jak to mám říct, takový. Hmm. Taková obava je v tom trochu. Protože na jednu stranu zahrávat si s duchovními mocnostmi ne není, není žádná legrace, ale my se nemusíme bát. Amen? Já když jsem se připravoval, já jsem to říkal týmu, když jsme se modlili před tímhle zhromážděním s týmem, eh, s a s, s týmem služebníků, tak já jsem říkal, víte, já jsem se připravoval a Duch svatý ukázal, že nás se vést do svobody a že budeme vést duchovní boj. A pak jsem řekl, víte, jak jsem zjistil, že to je boží vůle pro tohle zromáždění, protože ďábel mi dal nejméně dva návrhy, abych tohle kázání změnil. A já jsem prožíval jako první ten tlak. Teď ho prožíváte vy. Já už jsem to prolomil, já už to kážu. No, ale... <laughs> ale byl proti tomu odpor. A je tady vždycky nějaký duchovní odpor a duchovní tlak. A někdy ve tvém a v mým životě to je znamení toho, že jdeš správným směrem. Amen. Nemůžeš vymítat hřích. Z toho musíš udělat pokání. Nemůžeš vymítat svoji blbost. Hloupost se prostě vymítat nedá. To musíš načerpat nějaké informace. Jo? O tomhle nemluvíme. Ale mluvíme o tom duchovním tlaku. Mluvíme o tom, že ty chceš číst Boží slova, prostě ti to nejde. Nebo bys se chtěl modlit, sloužit Bohu, prolomit v nějakých věcech a nejde ti to. Takže jakým způsobem? Pojďme do Jakuba, jediný verš, na který se podíváme. Ten příběh jsme převyprávěli. Takže já tě chci pozbudit nás pozbudit, aby jsme dneska, aby jsme přešli do protiútoku. Amen. Aby jsme nebyli jenom křesťani, kteří jsou stále v opozici. Stále čekají a jenom reagují na to, co se stane. Ale aby jsme šli ku předu. Amen. Aby jsme konfrontovali duchovní mocnosti, pokud se nám postaví do cesty. Aby jsme používali moc jména Ježíš. Aby jsme používali tu autoritu, kterou Bůh nám dal. Že On řekl, že my máme být za hlavu, ne za ocas. To znamená, že máme jít ku předu, ne se krčit někde v koutě. A teď to nemyslím, že máme být vulgární, agresivní a mít ostrý lokty jako v tomhle světě. A že nemáme milovat lidi. Ne, naopak. Ten hněv, ten svatý hněv má být zaměřený proti zlu v našem životě a v životech lidí. A proti tomu, co ďábel dělá. Protože my, jako boží synové, jsme byli povoláni, aby jsme ničili skutky ďábla. To není boží dílo. To je boží dílo skrze tebe. Amen? Takže když my se proto nenasadíme, jako by jsme Bohu svázali v tom ruce. Rozumějte mi správně. Ale jestli my k Bohu nebudeme, protože synové Boží byli zjeveni na tenhle svět, aby ničili skutky ďábla. To je to povolání, které Bůh nám dal. Takže Jakub, čtvrtá kapitola, sedmý verš. Podejte se tedy Bohu. Vzepřete se ďáblu a uteče od vás. První podmínka je, víte, někdy to obrátíme, a to je věc, kterou vám chci položit na ní velký důraz. Někdy je to tak, že přijde opozice do našeho života a my vnímáme nějakým způsobem duchovní tlak a začneme bojovat. O, ďáble ve jménu Ježíše. A chceme ho rozsekat na kusy. A on se nám vysměje, takhle do nás píchne a my padneme. Tam je napsáno totiž, že nejprve se musíme podat Bohu. A teprve potom se můžeme vzepřít dňáblu. Takže jestli jdeš do duchovního boje, musíš si vypořádat všechny věci s Bohem. Není to žádná legrace. Ale na druhou stranu to je jednoduchý. Každý z nás umíme činit pokání. Každý z nás se můžeme modlit a říct, Duchu svatý, ukaž mi, co potřebuji dát do pořádku ve svém životě přiblížíš se k Bohu, přijmeš vírou jeho odpuštění. To je důležité. Odpuštění nepřijímáme podle pocitů, ale vírou. Jaký je v tom rozdíl? Možná se cítíš blbě, že si udělal nějakou špatnou věc, ale jestli ti Bůh odpustil a vírou si přijal odpuštění, už je ti odpuštěno. Možná se stále cítíš blbě, ale už je ti odpuštěno. Protože odpuštění přijímáme vírou, ne podle pocitů. Amen. Že tohle je důležitá věc. A potom tady je velká moc v krvi Ježíše Krista, kterou máme. Krev je to, co tě odděluje od hříchu, od tohohle světa. A chrání tě před mocí toho zlého. Takže na prvním místě podejte se Bohu a potom vzepři se dňáblu. A třetí bod, který je tam napsaný, uteče od vás. Uteče od vás, ale musíš se mu vzepřít. Jak se mu vzpíráme skrze jméno Ježíš, skrze krev Ježíše Krista. Jakým způsobem? Takže řekneme, ďáble, já se ti vzpírám ve jménu Ježíše Krista. Pokud ti Bůh dá zjevení, můžeš napomenout toho ducha. Můžeš konkrétně jmenovat tu věc. Můžeš ji napomenout. Můžeš mluvit k nemoci. Můžeš mluvit k duchovnímu tlaku ve svém životě. Můžeš mluvit k depresi. Můžeš mluvit k různým věcem. A to je věc, ve které rosteme. A možná v tom budeme dělat chyby. Já jsem v tom možná udělal spoustu chyb, ale dokud to nezačneme používat, tu autoritu, kterou Bůh nám dal, tak v tom nikdy nevyrostujeme. To je stejné jako s duchovními dary. Jestli máš dar proroctví, dokud nezačneš prorokovat, a možná uděláš chybu, možná půlka tvého proroctví bude z nebe a půlka bude vymyšlená, bude z duše. A pak někdo přijde a řekne ti, no ten začátek byl dobrý a pak už si trošku ujel. Ale dokud nezačneš, tak prostě se to nenaučíš. Já si pamatuju, že moje proroctví taky půlka byla dobrá, druhá půlka byla hrozná, protože pastor zrovna neměl vizi, tak to přijal jako vizi církve a dopadlo to celkem špatně. <laughs> ale nějak se musíme učit. A já jsem pak přišel a říkal jsem, Slávku, já jsem si myslel, fakt je to od Boha, ale musím se ti přiznat, to byla touha mého srdce. To prostě už nebylo tak pravý pán. A přesně takhle je to v týhle věci. Někdy, někdy nám zazlívali jako, jako církve, jako denominaci, že vymítáme všechno, co je za každým keřem, že tam vidíme prostě démona. A myslím, že to je lepší, než to nedělat vůbec. Amen? Že oni jsou fakt všude. <laughs> Problémy, ale že je nevždycky správně pojmenujeme. A než vždycky správně k tomu přistupujeme. Teď jsem to trošku zlehčil, rozumíte mi? Hallelujah. Sláva Bohu. Ale půjdeme do toho. Amen. Dneska večer povstaneme a přejdeme do protiútoku. Amen. Dneska večer vás si pozbudit, aby jsme povstali v našem duchu, aby jsme byli agresivní v našem duchu. Ne proti sobě, nebudeme se tady mlátit. Ta agresivita je vůči tomu zlýmu. Ďábel se snaží zastavit křesťany v téhle zemi, aby naplnili povolání v jejich životě. On se nás snaží zastavit, aby jsme nekázali evangelium, aby jsme se nemodlili, aby jsme nebyli štědří, aby jsme nesloužili druhým lidem, aby jsme se zaměřili na sebe a byli sobečtí. On chce na nás dát toho náboženského ducha, kdy my víme, co mluvit, víme, jak se modlit, víme, jak se tvářit, ale jsme totálně bez moci a jsme úplně, úplně neškodní pro něj. A takovými nechceme být, amen? A takovými nebudeme. Takže já chci, aby jsme dneska skutečně povstali. A možná Duch Svatý ti ukáže některé věci, kdy ve tvém životě prožíváš nějaký duchovní tlak. A víš, že to nejsou jenom praktické věci, že je to skutečně duchovní tlak na tvůj život. A já věřím, že Duch Svatý pomůže dneska mnoho z nás a že nás vysvobodí. Amen. Že možná čtení Božího slova najednou začne být pro tebe znovu radost. Kdy modlitba pro tebe začne být něco, co ti bude dávat život, Nebude to jenom povinnost, kterou prostě víš, že bys si měl odbít, ale vůbec se na to netěšíš. Když služba druhým lidem bude něco, na co se budeš těšit, kdy už to nebudeš jenom, nebudeš chodit jako oběť. Ho, tady mi bolí, to mě píchá, tenhle mi ublížil, tenhle mě, mě zranil, nikdo mě nemá rád, nikdo si se mnou nechce hrát. Ale půjdeš a budeš se zajímat o druhé. Jak se máš? Jak ti můžu pomoct? Můžu ti pozvat na oběd? Nemám peníze, ale pozvuji vám tě. <laughs> Jakýmkoliv způsobem. Bůh otevře dveře. To je mimochodem dobrý. Občas, občas to, jednou to tak vypadalo, že jsem to udělal schválně. Jo? Je to vážný, ale já to teď trošku odlehčím. Pozval jsem jednoho bratra na oběd a pak jsem zjistil, že nemám peníze. <laughs> Říkal, tak já to zaplatím. Říkám, to je dobrý. <laughs> ale ne, to bylo proto, že jsem chtěl platit kartou a oni, oni chtěli jenom cash. Uh, takže, ale nevím, proč jsem to vůbec řekl, to je jedno. Mm. Takže sloužit lidem, amen, zajímat se o druhé lidi. V tom možná potřebujeme, potřebujeme průlom, aby jsme se nezajímali jenom sami o sebe. A na jednu stranu je to, je to věc rozhodnutí. Možná řekneš, co to má společného s duchovním světem. Já se přece můžu rozhodnout, že takhle budu žít. Ano, do určité míry ano. Ale jestli to má být tvůj životní styl, tak vždycky budeš narážet na tu opozici. To, že se rozhodne, že budeš někomu sloužit, není přirozená věc. Vždycky proti tomu bude duchovní odpor. A ďábel se ti bude snažit zabránit, aby si sloužil tomu člověku. Není to jednoduchý. Není to jednoduchý získat přítele v církvi. Je to velká milost od Boha. A potřebuješ k tomu velký duchovní průlom, aby se rozhodl, že někomu otevřeš své srdce. S důvěrou, že někomu dovolíš, aby ti naslouchal. Amen. A tohle všechno pro, proti tomuhle všemu je útok, je, je, je tlak od toho zlího. A my ho dneska zlomíme. Amen? A pokud ho nezlomíme dneska, aspoň dostaneš know-how, jakým způsobem to můžeš udělat ve svém životě. Já poprosím chválu, aby přišla. A nejdřív chci, aby každý, kdo je v téhle místnosti, a každý, protože to je online, každý, kdo s náma sleduje online, tak. Chci, aby jsme udělali generálku. Poprosíme Ducha Svatého, aby přišel, aby nám ukázal cokoliv je v našem životě špatného, aby jsme to mohli vyznat jako hřích. Potom budeme vzývat krev Ježíše Krista a pak chci, aby jsme konfrontovali toho náboženského ducha, který chce zastavit církev, který chce zastavit mladý lidi v tyhle zemi. Je to duchovní mocnost, proti které vystoupíme a ve jménu Ježíše Krista zlomíme její moc. A potom se budeme modlit každý sám za sebe. A já vás pozbudím k tomu, abyste přešli do protiútoku, abyste vzali duchovní autoritu nad svým životem, abyste jmenovali věci, které jsou ve vašem životě, které jsou spojeny s duchovním životem a které nejsou tak, jak mají vypadat. A jsou to věci, většinou jsou to věci, které se opakují pravidelně ve tvém životě. A ty tam vnímáš tlak a víš, že to není jenom praktická věc, ale vnímáš, že tam je ten duchovní tlak. Tak tě požádám, aby si, aby si napomenul toho zlýho, aby si zlomil jeho moc v té oblasti ve svém životě. Ty máš autoritu, abys to udělal. Ty máš moc ve jménu Ježíše to udělat. A potom se budeme modlit za každého, kdo bude chtít, kdo, bude, kdo vnímá nějakým způsobem, že potřebuje pomoc. A teď prosím vás, ten, kdo přijde dopředu, to není ostuda, to je pokora. Ten člověk jenom uzná, já chci následovat Boha, já chci naplnit ten plán a vnímám, že je tady duchovní tlak, s kterým nedokážu sám bojovat, a nedokážu se s ním sám vypořádat. A tohle je legitimní věc. Kdyby to šlo, nepotřebovali bychom jeden druhého navzájem. A my jsme tady o toho, aby jsme tobě pomohli. Takže to jsou výzvy, které uděláme a pak uvidíme, jak to Duch Svatý povede.